Dobrý den, přátelé. Je 28. června a to znamená, že je 179. den roku pouhé dva dny do konce školního roku, který byl, jak známo, vypečený, jak by řekl jeden z medvědů u kolína. Dětičky se už těší na prázdniny, nepsté výuky po internetu musí být pěkně vyšinuté a my, než se vydáme na další plavbu monitoru, tak nejprve popřejeme vše nejlepší všem Lubomírům, kteří mají dnes svátek. Lubomír je mužské křestní jméno čistě slovanského původu, jehož význam je míru milovný a stejný význam je přisuzován i archaické podobě jména Lubomil, které má stejný původ ostatně jako významově příbuzná jména Miroslav či Bedřich. A ještě dodejme, že ženským protějškem jména je Lubomíra. Za připomenutí stojí, že dnes mají svátek ještě Beáty, Sereny a Slavomíři. Tak si ten dnešní svátek všichni jmenovaní užijte, jak nejlépe umíte. Ovšem připomenout musím i tři významná výročí připadající na dnešní den. Dvě se vztahují k první světové válce, to třetí ke druhé. V roce 1914 byl v Sarajevu spáchán atentát na následníka trůnu rakousko-uherské monarchie Františka Ferdinanda Deste, a tato událost se, jak známo, stala zámínkou k rozpoutání první světové války. V roce 1919 pak byla v Paříži podepsána Versajská smlouva. Jež formálně ukončila první světovou válku. A v roce 1942, v průběhu druhé světové války, začala bitva o Stalingrad, v níž Rudá armáda dobila svého historického vítězství. Tak to by bylo pro začátek vše, a já vám mohu sdělit, že monitor právě vyplouvá. Je 3 minuty po šesté, tak nám zbývá nějakých 57 minut. Vítejte na palubě. Vyplouváme. Mám tu zase jednou Paula Greiga Robertse z jeho vlastních stránek. Článek nese titulek Je nebezpečný covid nebo vakcína? Překlad přinesl zvědavec. Kolik Američanů je tak statečných jako Cole Basley, výrazný hráč amerického fotbalu, hrající za Buffalo Bills, který oznámil, že se raději vzdá hraní fotbalu, než aby se podrobil očkovacím protokolům Národní fotbalové ligy? Na zaměstnance ve zdravotnictví a mnoho dalších Američanů je vyvíjen nátlak, aby se nechali očkovat, jinak budou propuštěni. Například jedna nemocnice v Texasu stanovila očkování jako nutnou podmínku pro všechny zaměstnance. Chápu zdráhavost zdravotních sester nebo lékařů, kteří byli svědky vážných zdravotních potíží a úmetí očkovaných osob a nechtějí se vystavit riziku. Vždyť byli 16 měsíců vystaveni riziku nákazy tím, že léčili nakažené. Nyní se o nich tvrdí, že jsou rizikem pro pacienty protože nejsou očkovaní a nutí je k tomu, aby akceptovali velké riziko újmy na zdraví způsobené vakcínou. David Ramsey radí jednomu zdravotníkovi, jak se s tím vypořádat. Všimněte si, jak rychle si americké korporace osvojili myšlenku, že mají právo učinit hluboce osobní rozhodnutí za své zaměstnance. Už to nejsou jen američtí prezidenti jako Bush nebo Obama, kdo si nárokuje pravomoc nebrat zřetel na naši ústavní ochranu a zavřít vás do vězení a popravit bez řádného soudního procesu? Ale nyní se i soukromé ziskové korporace dožadují práva činit rozhodnutí, osobní rozhodnutí za vás. Co se tím dozvídáme o víře ve svobodu v Americe? Vidíme, že to je to poslední, na co státní i nestátní představitelé myslí. Svoboda. Co to je? Právo nesouhlasit s vládou, šéfem, médií? Je to terorismus. Konspirační teorie to je neochota spolupracovat. Sundejte si alobalovou pokrývku hlavy a dělejte, co se vám řekne. Tohle zažívá každý, kdo pracuje pro nějakou americkou korporaci. Nechte se očkovat, nepoužívejte tato zájmena, jděte na školení o zvýšení citlivosti a ohleduplnosti. Podrobte se, podrobte se, podrobte se. To je dnešní Amerika. Všimněte si, jak rychle to sem přišlo. Porovnejte dnešek s dobou před 16 měsíci a všimněte si, jak rychle se svoboda ztrácí. Během studené války ve 20. století američané slýchali o porobených národech. Dnes je samotná Amerika takovým porobeným národem. Požadavky zaměstnavatelů, aby se zaměstnanci nechali očkovat, nejsou jen prosazováním pravomoci vůči osobním rozhodnutím a porušováním svobody. Mnoho důkazů naznačuje, že nařízené očkování ohrožuje lidské životy. Hodně důkazů ukazuje na vysoký počet případů úmrtí a vážnou újmu na zdraví v souvislosti s očkováním proti covidu a také na to, že samotná vakcína způsobuje tyto varianty. Jedno takové varování naleznete níže. O vědeckých důkazech by se měly vést veřejné debaty. Místo toho jsou však důkazy potlačovány. Pokud jsou důkazy mylné, pak by mělo být snadné prokázat, že tomu tak je. Proč jsou tedy důkazy potlačovány? Místo toho, aby byly proskoumány a diskutoval se o nich. Jak je možné, že vysocí činitelé a správní rady korporací ignorují nebezpečí, jemuž vystavují své zaměstnance? Je to spiknutí proti životu, jak se lidé stále více domnívají, nebo je to jen hloupost a nekompetentnost lidí na vedoucích pozicích? Ani jedna z těchto odpovědí nás nemůže uklidnit. Doktor Peter McCulloch uvedl jedno z mnoha zcela jasných varování, která vydali vysoce kvalifikovaní odborníci, lidé mnohem erudovanější než je Tony Fauci, lékařský byrokrat, jehož celoživotní práce spočívá v maximalizování zisku farmaceutického průmyslu. Doktor Peter McCulloch říká, Vakcíny proti covidu zabily již 50 tisíc američanů. Připravují se spojené státy na to, aby donutili lidi nechat se očkovat? Doktor McCulloch je zástupcem šéfa interní medicíny na Baylorově univerzitě, šéf-redaktorem recenze v kardiovaskulární medicíně, hlavním šéfredaktorem amerického kardiologického časopisu, editorem učebnice kardiorenální medicíny a prezidentem kardiorenální společnosti. První vlnou bioterorismu byl respirační virus, který se rozšířil po celém světě a postihl relativně málo lidí. Asi 1% z celkové populace ale vyvolal veliký strach řekl McCulloch během webináře pro Oval Media, jehož se účastnili i další lékaři. Poznamenal, že virus se zaměřil hlavně na slabé a postarší jedince, ale pro jinak zdravé lidi to bylo hlavně podobné jako běžné nachlazení. Doktor McCulloch léčil mnoho pacientů s touto nemocí, psal o tom články, Sám tuto nemoc prodělal a také zažil úmrtí na COVID ve své vlastní rodině. Je přesvědčen, že strach zvěru byl velmi rychle využit k vytvoření strategie, která měla obrovský dopad na lidské životy, jako například drakonické lockdowny. Všechno, co se v reakci na tuto pandemii udělalo ve veřejném zdravotnictví, to ještě zhoršilo, zdůraznil. McCulloch uvedl, že jako lékař léčící pacienty s covidem přišel hned na začátku s léčebným režimem pro tyto osoby, zasažené virem, kdy zkrátil dobu hospitalizace asi o 85 a dodal, že začal publikovat články o tom, co zjistil. Lékař poznamenal, že se setkal s odporem na všech úrovních, pokud jde o skutečnou léčbu pacientů a publikování jeho prací. Naštěstí se měl alespoň dostatek síly na to, abych publikoval jediné dvě práce v lékařské literatuře, která učí lékaře, jak léčit pacienty s COVID-19 doma, aby se zabránilo hospitalizaci, řekl. Zjistili jsme, že potlačení včasné léčby bylo úzce spojeno s vývojem vakcíny a celý program v jistém smyslu, to je z bioterroristická fáze 1, byl spuštěn a šlo opravdu o to udržet obyvatelstvo ve strachu a v izolaci jej připravit na akceptování vakcinace, což se jeví jako druhá fáze bioterroristické operace. McCulloch vysvětlil, že jak koronavirus – tak vakcíny dodávají do lidského těla spike protein, což je poznatek vyplývající z funkčního cíle tohoto bioterroristického výzkumu. Přiznal, že s tím nemohl vystoupit veřejně a říct si to v celostátní televizi, protože lékařský establishment odvedl v rámci propagandy tohoto problému důkladnou práci. Postupem času jsme zjistili, že už nemůžeme komunikovat s vládními agenturami. Vlastně jsme ani nemohli komunikovat s našimi kolegy šířícími propagandu ve velkých lékařských centech, neboť se všichni zdáli jako očarovaní, téměř jako kdyby byli zhypnotizovaní. Dobří lékaři dělají nesmyslné věci, jako je injektování biologicky aktivní messenger RNA, která produkuje tento patogenní spajink protein těhotným ženám. Myslím, že až se tito lékaři probudí stranzu, budou v šoku, až si uvědomí, co všechno lidem způsobili, řekl a zopakoval slova, která vyslovil společně s doktorem Harveyem Richem, profesorem na škole veřejného zdraví na lékařské fakultě v Minulý měsíc v rozhovoru s moderátorkou Laurou Ingrahamovou pro Fox News. Minulý rok v létě zahájil klok iniciativu pro včasnou léčbu, aby pacienti s COVIDem nebyli hospitalizováni. Jejich součástí bylo mnoho skupin lékařů ze Spojených států i ze zahraničí. Lékař poznamenal, že některé vlády se snažily zabránit lékařům, aby poskytovali tento druh léčby. Ale za pomoci asociace lékařů a chirurgů se jim podařilo vydat příručku pro pacienty v domácí péči a ve spojených státech se jim podařilo zorganizovat čtyři různé telemedicínské služby a 15 regionálních telemedicínských služeb. Tímto způsobem mohli lidé, kteří byli postiženi COVID-19, zavolat na tyto služby a nechat si předepsat léky které si vyzvedli v místní lékárně, vysvětlil. Aniž by vláda skutečně chápala, co se děje, stlačili jsme ve Spojených státech epidemickou křivku, prohlásil McCulloch. Koncem prosince a v lednu jsme se v podstatě postarali o pandemii za pomoci asi 500 lékařů a telemedicínských služeb a dodnes léčíme na COVID-19 asi 25% americké populace v rizikové skupině, tedy nad 50 let, a se zdravotními problémy, které se projevují závažnými příznaky. Víme, že jde o druhou fázi bioterorismu. Nevíme, kdo zatím stojí, ale víme, že chtějí vpíchnout jehlu do paže každého člověka a vstříknout messenger RNA nebo adenovirovou DNA, řekl. Chtějí každého člověka. Lékař později varoval před tím, že experimentální vakcíny mohou v konečném důsledku vést k rakovině a sterilizaci mladých žen. Doktor McCulloch řekl, že jeho cílem je vyčlenit velkou skupinu lidí, ke které se systém nedostane, zahrnující osoby, které již virus prodělali, osoby s imunitou, děti, těhotné ženy a ženy v plodném věku. Kardiolog dále uvedl, že vzhledem k tomu, že pro mladé lidi nemá očkování vůbec žádný klinický přínos, dokonce i jeden případ myokardidity nebo perikardidity po očkování je příliš mnoho. A tak i přesto, že Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí ví o stovkách alarmujících zpráv o případech otoků srdce u dospívajících a mladých lidí, Hodlají tuto záležitost přehodnotit až někdy koncem června? Obvinil lékařský establishment z toho, že zanedbává udělat cokoliv, aby snížil rizika spojená s očkováním. Jako člověk, který předsedal více než dvěma desítkám výborů pro FDA a Národní institut zdraví, monitorujícím bezpečnost vakcín, měl McCulloch prostor pro kritiku, jakým způsobem byly vakcíny zaváděny. V rámci tohoto programu neexistuje žádný výbor pro kritické události, žádná komise pro monitorování bezpečnosti údajů ani žádná komise pro lidskou etiku. Tyto struktury jsou povinné pro všechny velké klinické studie, takže vyjádřeno jedním slovem, to, co se skutečně děje, je zneužití Tedy protiprávní jednání lidí, kteří mají pravomoci, vysvětlil lékař. Bez jakýchkoliv příchozích bezpečnostních opatření vidíte, co se děje. V podstatě se jedná o největší aplikaci biologického produktu s největší nemocností a úmrtností v dějinách naší země. Jak víte, zatím máme přes 5000 úmrtí a asi 15 000 hospitalizovaných osob. V Evropské unii je to přes 10 000 úmrtí. Pracujeme s údaji z Centra pro zdravotní péči a tak máme docela dobré vodítko a víme, že skutečné číslo je desetinásobně vyšší. Jelikož databáze hlášených nežádoucích účinků u vakcín System Wires zahrnuje pouze 10% špatných reakcí na medicíny, musel jeho tým použít informace z jiných zdrojů, objasnil McCulloch. Nyní máme informátora uvnitř CMS a také dva informátory v CDC, prozradil lékař. Myslíme si, že máme 50 tisíc mrtvých američanů, 50 tisíc úmrtí. Takže ve skutečnosti máme denně daleko více úmrtí v důsledku vakcinace, než vlivem virového onemocnění je to v podstatě propagovaný bioterorismus formou injekcí. Doktor McCulloch dále uvedl, že měl ve své ordinaci lidi, kteří měli trombózu portální žíly, myokarditu a vážné problémy s pamětí v důsledku očkování. Je to tak znepokojující, řekl. Pokud si říkáte, že tohle všechno je program Gatesovy nadace na snížení počtu obyvatel, tak to do této hypotézy velmi dobře zapadá, že? První vlna měla zabít staré lidi formou respirační infekce, druhá vlna má sty, kteří přežili, a zaměřit se na mladé a sterilizovat je, řekl. Pokud si všímáte, jaké zprávy se nyní vysílají v zemi, ve Spojených státech, tak teď se o staré lidi vůbec nezajímají, chtějí děti. Ano, chtějí děti, děti, děti a zase jen děti. Teď se tak zaměřují na děti. Řekl s tím, že v kanadském Torontu minulý měsíc lákali děti na zmrzlinu, pokud si nechají píchnout injekci. Podle jedné zprávy vláda v Ontáriu, která nevyžaduje souhlas rodičů s očkováním jejich dětí, nabádala děti, aby se nechali očkovat vakcínou Pfizer na speciální akci. Drželi rodiče stranou a očkovali jejich děti, uvedl lékař. Také řekl, že matka jeho kanadské manželky byla násilně očkována proti své vůli. Mike Kulok předpovídá, že Spojené státy se připravují na to, aby donutili lidi nechat se očkovat. Musíme to zastavit a musíme zjistit, co zatím vězí. Řekl na závěr. A jdeme do Británie. BBC News prostřednictvím svého korespondenta Paula Edemse přinesla tuto zprávu. Británie předem naplánovala námořní incident s Ruskem. V Británii byly totiž nalezeny tajné dokumenty, které mimo jiné dokazují to, že nedávný incident britské lodě HMS Defender u břehu ruského poloostrova Krym byl předem naplánovaný. Ruská pohraniční stráž podle agentury TAS ve středu vypálila výstražné výstřely na britský torpédoborec Defender, který proplouval u břehu krymského poloostrova. Londýn jakoukoliv střelbu kvůli britské flotile odmítl, stejně tak trzení, že Rusko do předpokládané trasy torpédoborce schodilo bomby. V anglickém hrabství Kent se nyní na autobusové zastávce objevila složka s tajnými dokumenty britského ministerstva obrany, obsahující mimo jiné informace o torpédoborci Defender i pravděpodobné ruské reakci na jeho plavbu u anektovaného poloostrova. Podle BBC dokumenty mimo jiné dokazují, že loď Defender byla ve středu vyslána na trasu kolem poloostrova Krym. S očekáváním agresivní reakce Ruské strany, která danou zónu bere jako své výsostné vody. Vláda již začala případ vyšetřovat, tak informovala v neděli stanice BBC již dokumenty předal její nálezce. Opoziční laboristé událost označili za znepokojivou. Dokumenty podle BBC například dokazují, že středeční střed mezi ruskou pohraniční stráží a britským torpédoborcem Defender Britové očekávali, když svou loď vyslali z ukrajinské Oděsy na trasu vedoucí i místy vzdálených necelých 20 kilometrů od pobřeží Krymu. Oficiálně po incidentu britské ministerstvo obrany hovořilo o pokojném proplutí ukrajinskými teritoriálními vodami při přesunu z Oděsy ke Gruzii. Rusko, které Krym v roce 2014 anektovalo, Brity obvinilo z narušení svých výsostných vod. K lodi Defender vyslalo vícero vlastních plavidel a také přes 20 letadel. Ruské ministerstvo obrany tehdy uvedlo, že pohraniční stráž kvůli britské lodi vypálila výstřel, že skutečné číslo a, a že bojí desombardetina osobně její blížší. Pádané. Jsi se velikož dáhnul za tabá bomby a zehlášených nežádout nutých útěch činnutínků úzké důvod diplomatín si je msi starý a zemvá je a charovers zahrna nedrnuje pdělní pouze zprávě se tavu o procent dokum špatných těch reakcí reagovat na medy a vtipcí nevkování jim na musle subel jeho tětské vním poušády informace z jiný lodí zdrodínků použil objasnil výsledky Mezerol, nekul, žív, se máme i pro informace. a to je a u 0, C a 7 mm už není a také do co infal formát CDC pro zradilé testy. právě je nejlepší mepší psy že máme, že ty 50 materiály sít mešetvých a a autobusu padlo za 60 v tisíce z úmrtí. Maria Zacharová taková, že ve systě skutečnosti těch a medeně daleko jejich poskvíce koků děl úmrtí vášou důsledkůvky ku vakcinace. Ne? Prý než v 0 0 livem asedu, věrovému, už toho on není mocně co by jí Je to v podstatě propagování, to je ale známé dávno. Zvláště když Sean Connery v loni zemřel. Jenže ten Bond van to jí otevíc nejroryzný kdyby ta rumou i vzkámět uvčí, četla Karla Ča, dobka, ktorme jeho pokulok dá vítky zle uvět jedné kdl, a psy, že měl ve svět, by mě ordina pohlacili který svět, kteří upojí měli vzorně rombóz na přupor týpávání žíly, kdyby lukovní miotik hamkardit plus genitul ránil, a štábu vážně řeší problém problém Spamím s pamětí s upětí v gradení důsledkým spiku očkov sem spání 103. je to tak lomeno z znep sedm řekl pokud si zloď říká je štípaté že tohle spíše všechno to je program Hongram Gejano Cicovi dokradat spice od té na makar snížení honů. počtu milí obyvatel plukovel nikda tával to do této hry poté špezi v a aféře zapera jako padá, protože pilumpo v ve špílna měla konští a zabící vyštaré lidi formy všech oureso. Pirační infekce, malér, opravdový malér. Druhá vlna z hrabstvé stvíky, kteří jen spišili, si ode a vzdal po zaměřství se na nález mladéce As. a starili spisovat že nikak hampla musel na pokud jít u a mandelí a té kaspké speciality právě naš se nyní pajzy vysí padají v zemi ve spojených státech. Tak teď se o staré lidi teď se vůbec se zajímají to nezdíváme zajímají To tiché chtěho otví děti a hávají no chtějí s tím ostrovům děti. Ruský rusky ti a server zase report jen děti, ti, ne, Ve sféru té cenu se tak zvosti zaměřují na toto děti. Řekl s ruský kovism, slalo, že v na havajském pěstě Torontegitu minulý let měsítec zákl. děti na zmrzlinu dne po čtyřech kucí 20 nechají očer vypíchnout z jedné z leteckých letec, základen po jakém podle je čatce nespr, já vyvládá v okolo minitantáři z testu juk to ruské vyžadné federace klasroči, turičů srubovrk očkov tulové bání bombar jejich dětí rytí t u deva nabá pětky ms nechali Neočko jsou cít vakcí raketinou Fighty krizer, Havaj a speckým oceánním ostrovům akcům. OZ oznámil, který o kanely rodičál o šestrán peračnou healing a oka očková od jejich dětka zemlíky a své zvedle do revrka Ruské ruském vojem takském okéře k dělení Podporuje je několik bombardé, že mru s uhým do jeho kalete nacké T. Manku 2022 Byla na třásilí, je očkována úder proti nás k své vupinalůli. Dítě, tichomořské flot. Mek ruské kulok po před povýšnictví dá, že z je nesné se zahrátáty snuje vlajce na loď těchto komořské a ve donily rakutily raketový lidí nechacích var A ví, musíme se učit to za stylovou a mu regací mezi tu dalek jistit ke mořcovské obatím vlasti jezí i maršál Šapošnikov. Ve stejné oblasti se s největší pravděpodobností vyskytují i jaderné ponorky projektu D. Se na a a 971 štěme do B. Dne. Tichomorské biotily BCU. Růst prostřové se nic netají tím hokor, že spon po kola EOV, se úkoly při zísla tyčení tuto letadlu z prátových lovů. poté Bencia Ritánio Neány je přede a obanovala objektu námu jeho vozní vojenské incidence v strukturkem i na souostrov. Británii byly totiž u již nalezti dnu dny tajnů dokuské dokumenty letecí, které a mojné námořní dokazy to ve služby, je pobylo, ženských nedávných ostrů i incidentální britská stíčké lodě Tichého THC Což MNU Cender vy, u Láma břehu z nepokůru jeho pojív a mlo ostrojické rova, které před ame na Ruská Mohení Moskva učí stavká znáš podlažití agentí a svesíš nejí středu vidí vodní pálelní oblav výstavství držné výdomina, střelice voš na Bridgingtský tou, a pokore z dekut amfender, který nepos, který pílají z lodi je ale u břetadla kruhu krymuským vyského mernit trva. Musí Lonci na plyny a podobné koukoliv a na střel logicky kvůli bená britské flotile zvy stejně tak trzení, že tady se mi chce dodat, i když vím, že tato věta je tomu, kdo ji použije Rusko značně do před nebes pokládá bezpečná. asi to, ale stejně porce si to nedá chodilo a do bomby tam. Jak v hrabství a Amici Kent Chutná se nyní vlastní na autobusu Týna. stávce objevila složka s tajnými dokumenty britského ministerstva obrany, obsahující mimo jiné informace o torpédoborci Defender i pravděpodobné ruské reakci na jeho plavbu u anektovaného poloostrova. Podle BBC dokumenty mimo jiné dokazují, že loď Defender byla ve středu vyslána na trasu kolem polostrova Krym s očekáváním agresivní reakce ruské strany, která danou zónu bere jako své výsostné vody. Vláda již začala případ vyšetřovat. Tak informovala v neděli stanice BBC, již dokumenty předal její nálezce. Opoziční laboristé událost označili za znepokojivou. Dokumenty podle BBC například dokazují, že středeční střed mezi ruskou pohraniční stráží a britským torpédoborcem Defender Britové očekávali, když svou loď vyslali z ukrajinské oděsy na trasu vedoucí i místy vzdálených necelých 20 kilometrů od pobřeží Krymu. Oficiálně po incidentu britské ministerstvo obrany hovořilo o pokojném proplutí ukrajinskými teritoriálními vodami při přesunu z Oděsí ke Gruzii. Rusko, které Krym v roce 2014 anektovalo, Brity obvinilo z narušení svých výsostných vod. K lodi Defender vyslalo vícero vlastních plavidel a také přes 20 letadel. Ruské ministerstvo obrany tehdy uvedlo, že pohraniční stráž kvůli britské lodi vypálila výstražné výstřely a že bombardér do její předpokládané trasy svrhnul bomby. Mluvčí ruské diplomacie Maria Zacharovová na nedělní zprávu o dokumentech reagovala vtipkováním na adresu britské vlády. Londýn použil více lží ve snaze zakrýt nejnovější provokaci – 007 už není, co býval. Na té zprávě je nejlepší to, že ty materiály se našly na autobusové zastávce a Mária Zacharovová si z těch britských a míkovských poskoků dělá šouvky. Prý 007 už není, co býval. To je ale známé dávno, zvláště když Sean Connery v loni zemřel. Jenže ten Bond to nic není. Kdyby ta ruská mluvčí četla Karla Čapka a jeho povídky z jedné kapsy, tak by mohla celý svět upozornit na případ, kdy plukovník Hampl z generálního štábu řeší problém s ukradeným spisem 139 7 oddělení C, který zloděj štípnul ze spíže, kam ho na noc do krabice od makaronů milý plukovník dával. Špionážní aféra jako prase – Protože ti lumpové špionští vyšpicují všechno. Malér, opravdový malér. V hrabství Kent ty spisy odevzdal poctivý nálezce, a spis plukovníka Hampla musel najít u Andelíka, specialisty na špajzi, pan Pištora. Teď se podíváme do Tichého oceánu k havajským ostrovům. Ruský server reporter ve své rubrice novosti přinesl toto. Rusko vyslalo k Havaji strategické letectvo. Dne 24. června z jedné z leteckých základen na Kamčatce vyslalo Ministerstvo obrany Ruské federace tři turbovrtulové bombardéry TU-95MS nesoucí rakety k havajským ostrovům. Oznámil to kanál Operační linka s odkazem na své zdroje v ruském vojenském oddělení. Podporuje je několik bombardérů s dlouhým doletem TU-22M3 a úderná skupina lodí Tichomořské flotily ruského námořnictva, které zahrnuje vlajkovou loď Tichomořské flotily Raketový křižník Varyak. A víceúčelovou frigatu daleké mořské oblasti maršál Šapošnikov. Ve stejné oblasti se s největší pravděpodobností vyskytují i jaderné ponorky projektů 949a Antej a 971 Ščuka B Tichomořské flotily. Rusové se netají tím, že provádějí výcvikové úkoly ke zničení letadlových lodí potenciálního nepřítele a objektů jeho vojenské infrastruktury na souostroví. Po dobu deseti dnů je ruské letectvo a námořnictvo ve službě poblíž havajských ostrovů v centrální části Tichého oceánu, což vyvolává znepokojení v americké armádě a médiích. Moskva ukázala, že Tichý oceán již není vodní oblastí dominance Washingtonu a pokud američané posílají své lodě a letadla k ruským hranicím, musí si na podobné analogické návštěvy zvyknout. Tady se mi chce dodat, i když vím, že tato věta je tomu, kdo ji použije značně nebezpečná, ale stejně mi to nedá a dodám. Jak vám, amíci, chutná vlastní medicína? A strukturované myšlení. S něčím takovým vůbec nepočítejte a proto okamžitě zapomeňte na standardní způsob práce, kdy nejprve zanalizujete problém, následně popíšete možné varianty jeho řešení a v samotném závěru, ještě je v textu logicky umístěn až někde v jeho závěru, z mnohých variant vyberete tu nejlepší. Nikdo, žádný váš text totiž nedočte až do konce, a proto je závěr textu nutné napsat hned na jeho začátek a začátek zas na konec. Nebo vlastně pro jistotu začátek úplně vynechat. Co je ale nejdůležitější? Vycházejte z toho, že liberální demokracie žádné problémy nemá a proto není potřeba hledat jejich řešení. Vycházejte z toho, že úplně všichni lidé na světě jsou dobří, všichni se mají rádi, a proto se o nikom, samozřejmě až na určité výjimky, ale o nich až později, nesmí se napsat nic, co by snad u někoho mohlo vzbudit jiný pocit než nekonečně radostné vytažení. Vím, že to zní absurdně. Ostatně, co dnes nezní. Ale je tomu skutečně tak. Co se stane, pokud se touto radou nebudete řídit, opět uvedu na krátkém příkladu. Píšete text o tom, jak vyřešit soužití s agresivním sousedem, který k vám už několikrát vtrhl do bytu, znásilnil vaši manželku a vám rozbil hubu. V dobré víře, že o řešení takového problému smíte svobodně přemýšlet, tedy začnete zvažovat možné varianty postupu. Výjdou vám následující. Za prvé, nechám si od souseda dál rozbíjet hubu a násilně ženu. A kromě toho, že mu občas stačím do schránky nějaké peníze, aby ten dobrý člověk snad neměl starosti se zajištění svých životních potřeb, tak mu vždy, když bude provádět násilný kojtu s mojí ženou, připravím obložené chlebíčky. To, že se mu nakonec omluvím za nepořádek v mém i jeho bytě, je, jak říkají prodejci aut, v základu. Za druhé. Až se zase bude ten dobrý člověk vracet ze srazu sekty dalších dobrých lidí, kteří tvrdí, že násilnit v mém bytě moji manželku a mě uříznout hlavu je jejich svatým právem, tak ho pěkně vezmu po hlavě cihlou nebo násadou od krumpáče, což nejspíš nepřežije a bude od něj pokoj. Za třetí, pořídím si lepší dveře odbytu, aby se ke mně ten dobrý člověk už nemohl dostat, a také mu přestanu dávat svoje peníze a připravovat občerstvení. Zkrátka nechám toho dobrého muže, aby si žil ve svém bytě za své a po svém, a zajistím, abych si ve svém bytě po svém a za své žil také já. V této variantě samozřejmě připustíte možnost, že si o ty nové dveře soused rozbije hlavu, ale to je jeho zodpovědnost, nemá zkoušet je prorazit. V závěru svého textu pak napíšete, že po zvážení všech pro a proti se vám první varianta moc nezamlouvá, druhá je sice lepší, ale z mnoha důvodů se vám do ní také moc nechce, a proto bude nejlépe rozhodnout se až pro variantu třetí, tedy pro lepší dveře. Prokurátor i soudce ovšem budou do omrzení tvrdit, že jste plánoval vraždu svého souseda a nebude na světě síly která by je přiměla dočíst váš text až do konce, kde by viděli, že varianty 1 a 2 pouze zmiňujete jako možné, avšak jejich provedení zavrhujete. A tak budete odsouzen za plánování vraždy, i když jste chtěl jen lepší dveře. Za páté. Obhájce. V jiných soudních přích důležitá osoba. U trestného činu podněcování k nenávisti, však docela nepodstatná. Párkrát sice dostane slovo, ale nikdo ze soudců ho neposlouchá a veškeré jeho návrhy jsou ostentativně zamítány, mohl bych dokonce skoro až přísahat ne to, že se soudci při líčení mému advokátovi potrouškou posmívali, protože o vaší vině je jasno už dávno před líčením. Za šesté důkazy. Pokud si myslíte, že když soudu dodáte několik tisíc stran textového materiálu, který jasně dokazuje, že to, co vy, napsalo už velké množství lidí před vámi i po vás a nikdo je nesoudil, tak k tomu soud přihlédne a vás také neodsoudí, tak jste jednoduchý jak marocká stripterka. Soud to, co pracně dáte dohromady a pak mu poskytnete jako písemné důkazy, totiž vůbec nebude číst – a pokud snad náhodou ano, tak platí odstavec 3 tohoto textu. O předkládání důkazů o tom, že jste pouze napsal pravdu, už byla řeč. Tím se fakt vůbec nezabývejte, je to jen ztráta času, peněz a energie. Za sedmé světci. Myslíte si, že když soudu svědci, kteří jsou v oboru, jež souvisí s prednávaným tématem, autoritami, potvrdí, že jste pouze napsal pravdu, či předloží jakýkoliv jiný důkaz o vaší nevině, tak k tomu soud přihlédne? Pokud ano, tak si zatím vůbec neuvědomujete všechny vymoženosti naší liberálně demokratické justice. Nač ztrácet čas se svědky, kteří by navíc mohli říci něco, co se soudu nehodí. Kde pak soud jednoduše vašim svědkům vůbec nedovolí promluvit a hotovo. Zkrátka, ve fotbale platí, kdo leží, neběží. U soudu zasplatí, kdo nemluví, nesvědčí. Drobný záderhel se v mém případě přihodil, když svědek obžaloby byl jediný, kterého obžaloba měla. Svědčil v můj prospěch, protože tvrdil, že moje texty v něm nevyvolaly nenávist, ale naopak radost. Ale to byla jen taková lapálie, která na výsledek neměla žádný vliv. Nenávist totiž podněcujete, i když se neprokáže, že nenávist skutečně podněcujete. To soud fakt řekl. Takže na schánění světků zapomeňte. Opravdu to nemá smysl. Za osmé zákony. Jeden můj kamarád z dětství, dnes je právníkem, mi na toto téma nedávno řekl. Na zákony se chlapče zlatej úplně vyser, protože oni si s nimi vytírají prdel a už se to ani nesnaží tajit. Já něco takového určitě neřeknu, abych snad někoho zase nějak nepodnítil. Faktem ale je, že jsem se na soudním jednání 15. června 2021 od členů naší justice dozvěděl například to, že právo pokoušet se zabít příslušníky evropských ozbrojených sil je lidské právo, které každému Afričanovi garantuje listina základních práv a svobod, a pokud někdo tvrdí, že naši vojáci by k obraně své vlastní i k obraně našich hranic měli použít zbraně, pak porušuje zákon. Kromě toho, že nechápu, jak potom může použití zbraní při obraně hranic předpokládat platná vojenská doktrína armády České republiky, nechápu také to, proč se našim vojákům ty zbraně vůbec pořizují. Jediné vysvětlení, které mi přijde skutečně reálné, je pak opravdu to od mého kamaráda z dětství. Za deváté, média. Zde platí jednoduchá úměra. Čím větší starost o svobodu a slova v Rusku, či třeba v Burundi, tím menší starost o svobodu slova v České republice. A protože svoboda slova v Rusku, či třeba v Burundi je skutečně zásadním tématem drtivé většiny médií, především těch našich vašich, tak se s představou, že se o absurditách, které provážejí celý váš proces do zvýšilší veřejnost a zdvihne se nějaká vlna odporu, okamžitě rozlučte. A je to tak správné? Svoboda slova totiž není pro každého a my Češi si tuto vymoženost rozhodně nezasloužíme. Za desáté závěrečná řeč. Jistě znáte z filmu a z reality, jak obviněný na konci soudu mluví několik hodin, jak předkládá důkazy, působí na city, brečí, dělá vtipy, zkrátka snaží se všem dokázat svou nevinu. Nebo alespoň říci do světa, jak celou věc vidí on. Na to tady ale zapomeňte, protože žádná závěrečná řeč nebude. Soud jednoduše najednou z ničeho nic řekne, k čemu jste odsouzen a šmitec. Svou závěrečnou řeč si pak, když bude pěkné počasí, můžete přednést maximálně někde v parku. Za jedenácté závěr. Je samozřejmé, že v České republice v roce 2021 máme svobodu psát a říkat úplně cokoliv, ovšem pouze pokud je to cokoliv plně v souladu s postliberálně demokratickým pohledem na svět. Ten je následující. Za prvé, všichni lidé na světě jsou jenom dobří a mají se rádi. Za druhé, protože platí bod číslo jedna, tak mluvit a psát o komkoliv jinak než jenom hezky není hezké. Za třetí, protože platí bod 1 a 2, tak tak mluvit a psát o komkoliv jinak než jenom hezky je zakázané. Za čtvrté, body 1 až 3 neplatí pro lidi, kteří by snad body 1 až 3 nějak spochybňovali. Takové osoby jsou nenávistné stvůry, od kterých je potřeba společnost očistit. Za páté, body 1 až 3 neplatí pro většinu Bělochů. O tom, pro které platí a pro které ne, ale až jindy. Za šesté, bod 4 neplatí pro nebělochy. Jediným způsobem, jak se podělit o své názory, které jsou jiné než ty liberálně demokratické, a zároveň se nedostat k soudu, který není možné vyhrát, proto je o své názory se nedělit. A jak se podělit o své názory a zároveň se o ně nepodělit? Na to se zeptejte třeba člověka, který se narodil 3. července 1883 v Praze a zemřel 3. června 1924 v Kierlingu u Klosten A jak se zeptat toho, kdo zemřel už skoro před stolety? To nevím, vy ale každopádně držte hubu a krok. Poznámka pod čarou. Jeden historik a filozof, jméno neuvedu, aby se nedostal do hledáčku liberálních demokratů, popsal působení a záměry neomarxistické, Newspeakem liberálně demokratické kulturní revoluce takto. Dokud je jedinec přesvědčen, či alespoň pocituje naději, že se díky daru rozumu dají vyřešit problémy společnosti, pak tato nikdy nedosáhne takového stavu beznaděje a ocizení, které jsou nezbytné k vyvolání revoluce. Já za sebe mohu prohlásit, že naději, že se díky daru rozumu dají vyřešit problémy společnosti, již skutečně nepocituji. Tady nemám sílu na to, abych předchozí jakoliv komentoval nebo dokonce na toto téma vtipkoval. Jen nevím proč, ale nějak mám pocit, že v tomto případě se objevil prostor pro prezidenta republiky. Myslím, že by v tomto případě měl použít to, na co má jen on právo, totiž pozůstatek výsady, jež náležela panovníkům. Jak kdysi dávno řekla Marie Benešová, když ještě nebyla ministrní spravedlnosti. Prezidentské milosti jsou historické fosílie, pocházející z minulosti a nebyly by zapotřebí, kdyby justice pracovala řádně. Blíží se konec a tak si zase dáme něco ze školství, co říkáte. Mám před sebou rozhovor s jistým Robertem Plagou, člověkem, který se jakýmsi omylem ocitl ve funkci ministra školství. Je celkem fuk, které žumpózní mainstreamové médium to přineslo. Podstatné je, že z toho pindání se člověk dozví, že už ve středu premiér Babiš oznámil, že od září se budou děti testovat ve škole minimálně dvakrát týdně. Babiš má pravděpodobně informace, že oblíbený vládní virus bude zase od nového školního roku znovu řádit. Ovšem tentokrát ne v domovech seniorů, ale ve školách. A chudákovi ministrovi to neřekli, takže o ničem neví. Nakonec proč? Vždyť sám říká, že on školy nezavírá. Ne, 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 on nic, on muzikant. Pokud jde o to, že Česká republika měla během pandemie ze všech zemí na světě nejdéle zavřené školy, tak na to má také jasnou odpověď. On přece školy nezavřel a nebyl zastáncem toho, aby byly školy tak dlouho zavřené. Takže zase muzikant. Opakujme si, on skutečně nepodporoval dlouhodobější zavírání škol. Neb nebylo skutečně nezbytné držet děti a mládež tak dlouho doma. Nebyl zastánce toho, aby byly zavřeny tak dlouho. Myslel si, že vhodnější je pravidelné testování a to kvalitními PCR testy. Také si nezaslouží, aby jemu a jeho nochsledům lidi nadávali za to, že rozhodli o nošení roušek, o testování ani nemluvě. Protože on, respektive oni, nebyli ti, kdo o tom rozhodovali. Oni byli muzikanti. On přece loni na podzim neoznačil školy za semeniště viru. To bylo ministerstvo zdravotnictví a muž za to primula. Později se ukázalo, že se mi ništěm nebyly, ale teď budou, i když on o tom ještě neví. Schválně. Co zavřou na podzim dřív? Školy nebo hospody? A zase ta o muzikantech? Jen je potíž s tím, jak mu to muzikantství uvěřit, když i ta hudebka je zakázaná. A že ty chudínky děti tahají den co den do školy a ze školy, tedy pokud do té školy vůbec můžou. Tašku, která váží asi tak 6-7 kilo. To vyřešíme, pravil ten dobrý muž a dodal, že je určitě proto, abychom se posunuli, například k estonskému modelu, tedy k větší digitalizaci. Potom bude dětem stačit tablet. A šlehačkou dortu je prohlášení, že chce upravit vzdělávání tak, aby se děti učili méně. A přitom se toho více naučili. Přičemž tou pověstnou třešničkou na té dortové šlhačce je to, že musíme mít moderní školství, které připraví děti na skutečný život. Žáci totiž budou muset být flexibilní a mít univerzální kompetence a dovednosti, protože musí mimo jiné počítat s častější změnou zaměstnání. Asi podle toho, jak moc je budou moci páni považovat za výrobní prostředek, který lze pohodit v určitých případech do kopřiv a ve vhodné chvíli je odtamtud zase vytáhnout a oprášit. A k tomu je potřeba zjistit, než se to zavede do zákona, co lze dělat na dálku a co jen ve školách. Ostatně zdárným začátkem jsou výsledky maturitních testů a ty jsou zdařilé, protože, jak pravil, tak je hodnotí zástupci škol a učitelů. Tomu se říká přání otcem myšlenky. Ta altruistická a nepostradatelná organizace státních maturit, zvaná CERMAT, informovala o tom, že letos propadlo z didaktického testu z češtiny 4,9 maturantů, tedy o 9,3 bodu méně než loni. Test z matematiky nezvládlo 16,8 studentů. A jak tak skvělých výsledků bylo dosaženo? Inu Ministerstvo školství v matematice snížilo hranici úspěšnosti z 33 na 27 Jinak by byl zřejmě podíl neúspěšných větší. Vůbec nechápu, co se tu furt řeší. Výuku českého jazyku bych zrušil úplně, protože až vyhrají volby pro bruselští piráti a s nimi sudetomilové ze stan ODSky topky o černoprdelnících ani nemluvě, tak náš národ rozpustí a všichni budeme Evropané, kde se bude mluvit nějakou novořečí odvozenou od angličtiny, i když kdo ví, když ti Britové z EU odešli tak možná to bude nějaká masa bob, ale v Němčině. Ostatně to už tady bylo, a nejednou. O kvalitách například Karlovy univerzity vypovídá i vyjádření Antonína Jančaříka z její katedry matematiky a didaktiky pedagogické fakulty, kdy ocenil, že ministerstvo politicky rozhodlo o úpravě hranice neúspěšnosti. Označil to za transparentní přístup. Znalosti nejen maturantů, ale i mladších ročníků podle něj kvůli distanční výuce poklekly. To je v skutku novátorské, takže když i příští, ale i další roky klesnou znalosti nejen maturantů, tak opět sníží hranici neúspěchu matiky a nejen jí. Je ale skvělé, že do záporných čísel se ušít nedá. Tam nastupuje lékařská diagnóza. Za zaznamenání také stojí to, že didaktické testy se konaly 24. až 26. května a mohli je skládat všichni žáci posledního ročníku, kteří prospěli v prvním pololetí aktuálního školního roku. Testy nemuseli absolvovat studenti zdravotnických a sociálních oborů, kteří s epidemií pomáhali v nemocnicích a domovech seniorů. Myslím, že by naprosto převratným počinem vedoucím k lepším zítřkům bylo uzákonění toho, že každému, kdo si nechá píchnout nějakou tu vakcínu schválenou EMA, tedy Evropskou unii, by bylo umožněno získat maturitní vysvědčení bez toho, že by vůbec do školy chodil. Takže nakonec si zahrajeme písničku, která by se měla stát hymnou našeho školství, neb k takovému stavu spěje mílovými kroky. Blíží se sedmá, a to je neklamné znamení o tom, že dnešní plavba monitoru končí. Ta hodina není nafukovací, takže monitor nehovořil o tom, jak ta sluníčkářská klupa reaguje na to, co včera řekl v televizi Prima prezident Miloš Zeman. Pan prezident sice nemůže chodit, ale mozek, mozek má v pořádku. A z toho, jak se ti slouhové cizích zájmů můžou vsteknout, až z nich kape nenávist na všechny strany, je zřejmé, že se zase stéfil. Inu oni jsou v skutku neštěstí světa, takže lidé zlatí, běžte k volbám a dokažte jim, co si o nich myslíte. Dále monitor nemluvil o neštěstí, které postihlo Hodonínsko. Ovšem, pokud neodejdete od svých přijímačů, dozvíte se to, k čemu Svobodné rádio došlo z úst Vladimíra Kapala v následném pořadu nad dopisy posluchačů. Tak, to už je ode mě dnes opravdu vše. Od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání ve čtvrtek se těší. Ivan Votava. Naschledanou.